Okay. Fuck. Oh, Hunter, za mnou. Hit. Hit. Wow. To je všechno. Bylo za tím plotem. What? Co jsi nechci? Nik. Já chci taky nechce. Polo, jsi tě furt nevlečil? Byla také hovno? Kolik tam máš těch nebo? O, teď se likvi. O, mám... tam injekci, která je na jiném slotu, sakra. Tam traba. To malém přijel teďka. A jenom jsem ready. Jseš ty hejzla. Já se nevzdali od svého skvělého strohu. Mlazím zrovna. No, mlazím jak mlazím. Ten kolček tam ho. Mladý, oh my god. Tady běhá z druhé strany. Karabina. Pojď ho dolů. Počím se. Jak to, že to není víc, kři. Oh shit. Potřebuji. Nahoru zase. Lol, skrz stěnu. Nice. To byl ten dole, jo? No, jo. Nahoře, to je druhý, jo. Taky karabina. Léčím se. Hit. Jo. Běžím. Plenku. Samozřejmě mětnu. Rovně zase. Čelí. Dva hity skočil dolů. Že se vylečil zrovna. No, jsi někdo jiný. Dobré, zabil jsem toho dole, shit. Marksman, lebel. Z toho baračku až úplně vzadu. Určitě. No, ten druhý běžel někam ven. Tudy se nevrátil zpátky teda. To je tady, že? Jo. Je. Vlastně na minu toho Granta. All hit. Nebyl headshot. A venku, officer karabina, to samozřejmě. Barva vevnitř. Černý plášť a skočil dolů. Tady, pod schodama někde.
net. Oké. Okay. Nice. Nice. Oh, fuck. Deze is jouw mini-wedstrijd. Ja, het is. Goed, Chester. Nice. Vrány, 255. Okay. Mám pocit, no, nevím. Já jsem neslyšel vůbec, okay. Ale je to možno, že to něco. Doplním na boje. Má Mozin a nadrážíš ve věži. Střelí po mně. Headshot přežil. Věži uprostřed za tím rohem. No jo, věžím. Zkus tam střelit, jak se ukáže znova. Aha, pozdě. Zkušel někam, nebo je furt tam? No asi furt tam. A shit, jeden je vedle mě. What the fuck is going on here? Na střeše. Furt. Hit. Jeden je vedle mě dole. Další hit, what the fuck. Fuck a grunt. Dead. Jo, dík. Chci se vlačit? Na, furt na střeše. Okej. Okay. No tady přijdu další, podíváme se. Jo, první se. Jenom věž. Okej. Okay. To ani věž, to je střecha. Okej. Okay. Přebím. Yep. Ty budu muset přebyt za chvilku. Teď. Tam ženská s velkým kloboukem. Tam co je tam na kraji to střechy. Ok, můžeme mu zapalit tady toho typka, co jsem zavl. Ok. Bacha, ona to viděl. Ok. A oh, shit, to je lampa. Tahle se asi. A jo, vzadu vlevo. Ježiš, ona nejde trefit. Ne, nahoře nebo dole. Ne, co? Kde? Nahoře nebo dole, kde? Nahoře, nahoře byla. Dole. Nahoře. Hit. Yep. Tak to je škoda. Dole. Ježiš, die already. To je pisarám. To je skoro. Nabil se mi? Myslím, že jo. Jdou tady někde. Mm-hmm. Tak řekni. Yep. Jsem ready. Hit. Aha. Felis. Hit, druhý. Okay. Dead. Felis za kopcem. Yep. No tam ult má asi. Jo, jdu na ně. A taky. Já mám za sebou zombíka samozřejmě. Ano, na boje. Zabí. Hello. Nice. Ach, to jsem nezvládl trošku. No, tak já jsem se zase ve stromě, neuvěřitelné. Šel třikrát, no. Musím stáhnout. Tři naboje, ale budu muset přebít ty tři naboje. Musím zrobu, jestli tam. Ne. Stane. Nevím, kam jsi ztratil ten druhý. Já šel doleva, no. No ale to tam byl tež nějaký jiný ty, no. Takže kdo ví. Byli vevnitř, podle mě. To bys tak udělal nějaký detour přes celou mapu.
z toho stola, tak bych ji mohl vidět teoreticky. Je tam furt, no. Ol. No, umřela. Tak, GG, no, I guess. What the fuck, prostě. Spad za plechem celou hru. Já si právo hodně, to je zase někde jinde úplně. No. A střel... Střelili tam, do fotu. No, furt hledám bílé tričko, no. Mi dá rozhod. Jo, za stromem, jo, no, desky, stromem, desky. Je tam, je tam, to strom. To bílé triko? Já myslím, že to je bílé triko. Klobouk to mělo nějaký. Jo, to měl bidon. Vidím hlavě jenom, no, škoda. Myslím, co ještě kousek zmetku. Furt za těma, mezi deskama a stromem. Jo, už jsem viděl hlavu chvilku, zase posunul za strom, z mého pohledu. A už je zase před deskama. Skače tam. Nevím, proč to nebyla hlava, ale vidíš. Whatever. Uvy všechny na boje. Headshot. Aha, okay. A někdo byl na jihu, no, od nich. Za vodou mířil tam furt.